Prawa 3, dlouhá, stop, levá 4, 50, levá 2, stop. Prawa 2, 50, levá 4, 50, levá na polu 50, prawa 4, stop. Levá 1, přes horizont, stop, prawa 4, odděl tán, stop, levá 3, stop, levá 1, přes horizont, 50, prawa 3, stop, levá 3, 70, prawa na polu. Levá 2, řízní, 70. Levá na polu 50, pravá na polu 50. Pravá 2. Levá 4, 30, levá 1, pravá 1, 50. Levá na polu 30, pravá 1, to, levá 1 a pravá 2, 70. Pravá na polu 150. Levá 4, to, levá 4, to. Pravá 5, 70. Levá na polu, to. Pravá 3, 70. Levá 2, 70. Pravá 3, dlouhá, 70. Levá 3, to. Pravá 2, to. Levá 2, pravá na polu, zúží, 30. Pravá 2, 70. Levá na polu, zúží, stop. Levá 1, 50, levá 3, 50, pravá 4, 50, pravá 2, 70. Přes horizont, 70, pravá 3, to, levá 4, pravá 1, levá 2, pravá 3, to, levá 4, 50, levá 2, 50, pravá 3, odděl tán, to, levá 2, 50, levá 2, 50, pravá 4, odděl tán, stop. Pravá 1, možná, levá 3, to, pravá 4, to, levá 3, odděl tán, levá 4, 30, pravá 1 a pravá 4, levá 3, pravá 2, levá 3, odděl tán, pravá 2, 50, pravá 1, levá 1, pravá 1 a levá 1, klikaté, 70, levá 2, 70, levá 2, to, pravá 4, utáhne, 70. Levá 3, 30, pravá 1, to, levá 3, to, pravá 3, levá 2, 30, pravá 4, 70, levá 1, to, pravá 3, levá 2, to, pravá 4, to, levá 3, 70, pravá 2, 50, levá 2, stop. Klikaté, 50, polová a levá na polu, 70, pravá 1, to. Levá 3, 50, levá 1, to, pravá na polu, 70, levá 2, to, pravá 2, stop, levá 1, 30, pravá 4, utáhne, 50, levá 4, dlouhá, pravá 5, levá 2, pravá 2, levá 4, 50, pravá 1, přes horizont, 70, pravá 3, dlouhá, 150, pravá 1, přízní a levá 4, stop, levá 1, přízní, 50, pravá 4, utáhne, 50, levá 5, 70, pravá 3, přízní, stop, pravá 3, levá 1, cíl.